Ahoj, já vás všichni moc zdravím a vítám vás u oblíbeného videa, kterým je kosmetický spotřebováno. Já toto video moc ráda natáčím a taky na něj koukám u holek na YouTube, takže pojďme se podívat, co jsem tentokrát spotřebovala já. Mně se právě na tom nejvíc líbí, že člověk podává ty informace až po úplném spotřebování, což je určitě přínosný. No a mám tady teď toho opravdu hodně. Jsem zvědavá, na kolik minut se dneska dostaneme. Já se pokusím vám ty výrobky dohledat a dát vám odkaz dolů do popisku. Jinak teda já jsem za poslední dobu moc té kosmetiky nekupovala, protože jsem jí právě měla hodně a říkala jsem si, že fakt to chci všecko dopotřebovat, takže jsem se snažila úplně všechno spotřebovat. Samozřejmě tohle je zase za nějakou delší dobu, takže určitě to není, že bych to na sebe všechno vyplácala během měsíce. A teď už se teda rovnou můžem pustit do toho, nemám to tady nějak připravený, nějak na různý druhy těla, takže to vezmu tak, jak mi to tady bude spadat pod ruku. A začnu rovnou tady tou arganovou maskou od značky Kalos, což byla teda vlasová maska na barevné vlasy a chemicky ošetřené vlasy. A tady tu masku jsem si jednoduše zamilovala, protože moje vlasy jí tu masku zbožňovaly. Byla to opravdu maska, která hodně vyživila. Já ty masky používám tak, že když si umyju vlasy šamponem, tak potom mezi holením a peelingem tak si nanesu do vlasů tady tu masku a nechávám ji opravdu dlouho působit, třeba minimálně 15 minut. Nejvíc té masky si dám do konců vlasů a potom, co mi zbyde na rukách, tak si rozetřu i takhle na horní část hlavy. Potom, když to smiju, vlasy byly úplně nádherně lesklý, vyživený, opravdu s tímto jsem byla moc spokojená. Opravdu vám to hodně doporučuji, i doporučuji používat ty masky, protože je to velký rozdíl, jestli tu masku použijete nebo ne. Takže za mě tato maska je jednoznačně super kup. Šampon na vlasy od značky Tresemme Biotin Repair, to měl nějakých 7 účinků, s tím, že ten šampon hezky pěnil, vlasy vyčistil, nemastili se po něm, nevysušoval je. Tady s tím jsem byla moc spokojená a navíc teda hezky voněl. Můj velký oblíbenec byla tato micelární voda pečující od Garnieru, která byla určená pro odstranění odolného make-upu, tváře, oči, rty. Byla teda svůní chrpy, mě moc vyhovovala, co si pochvaluju, tak to, že odlíčila úplně veškerý make-up, voděodolnou řasenku. Hodně, fakt to byl skvělý produkt, mně se i líbilo, že vůbec neštípal v očích, nevysušoval, takže toto se Garnieru povedlo. Já celkově musím říct, že co jsem měla od Garnieru, přípravky na pleť, odličovací, tak jsem s nima byla vždycky spokojená, takže Garnier toto umí. Podařilo se mně právě spotřebovat spoustu velkých balení, z čeho mám radost. A další tady mám Nivea sklidňující pečující micelární voda. Já se s micelárníma vodama odličuju. Určitě, co micelárku použiju, tak potom ji omiju z obličeje a ještě si dávám čistící vodu a tonikum. Tady tu Niveu micelárku už mám asi po pátý, po šestý, opravdu nádherně odličuje, takže za mě je to skvělý výrobek. Za co jsem na sebe nejvíc pyšná, tak za to, že jsem spotřebovala kávový peeling od značky Body Boom. Byl to teda kávový peeling s vůní jahody. A bylo to dokonalý. Já vím, že určitě si můžeme všichni smíchat kávu s olejem a třeba s nějakým cukrem a udělá to podle mě úplně to stejný. Ale já jsem fakt ráda, že jsem to vypoužívala, bavilo mě to a vůbec ta pokožka potom nebyla vysušená. Právě naopak v tom bylo něco, co vždycky, když jsem to použila a umila jsem se, tak pak to tělo bylo takový, jak když by něčím bylo naolejovaný, prostě vyživený. Opravdu toto mě bavilo a nejvíc ráda, že konečně jsem se dala na cestu peelingu a začala jsem je využívat a opravdu to bylo super. Gely na holení už si kupuju jedině od Balei, pořád střídám různé limitky. Ten gel na holení, vůbec po něm nemám žádný pupinky, nemám podrážděnou pokožku, vždycky krásně voní, udělá samozřejmě ten gel, ale potom, když to rozetřete, tak je to pěna. Vydrží to, není to taková ta pěna, že byste si to namesli na nohu a než se otočíte, tak to na té noze nemáte, takže toto za sebe taky doporučuju.
tonikum od značky Feel Free, to jsem měla moc ráda, bylo to heřmánkový tonikum, pěkně, ještě stonizovalo tu pleť, takže já jsem to ráda používala, navíc to byl přírodní produkt, takže taky můžu doporučit. Relaxační krémový sprchový gel, který byl teda s kofeinem, tak to byl takovej gel, který měl velmi jemnou strukturu, velmi tekutou, byl příjemný, hezky voněl. Tu tělo jste potom necítili, potom sprcháči, a byl to teda sprchový gel s kofeinem, olivovým olejem, takže ta káva z toho šla cítit, ale jenom mírně. Navíc to byla přírodní značka, takže kdo máte rádi přírodní věci, tak na to určitě mrkněte. Hloubkově vyživující tělové mléko od Avonu, tak to jsem ráda používala, protože moc hezky vonělo, akorát hodně hydratovalo, bylo to teda pro suchou pokožku, ale co musím přiznat, tak to mlíko mi občas dalo trošku zabrat. Občas jsem se musela pořádně teda namazat, rozmazat to, protože se to stíralo ze strany na stranu, ale jenom někdy to dělalo. Takže mám takový pocit, že asi jsem měla občas blbej ručník, že to tělo pořádně nevysušilo a jak jsem tam měla tu vodu, tak se tam s tímto mlíko míchalo. Ale jinak teda moc krásně vonělo to mlíko, vyživilo, super. Další tělový mlíko je taky z Avonu, Sensuel, moje oblíbená vůně, parfém jsem měla několikrát. A teďka, když bylo za levnou cenu tady to tělový mlíko, tak jsem si ho taky objednala. S tím, že miluju tady tyto tělový mlíka z těch parfémovaných řad, protože jsou udělaný fakt nádherně, že právě krásně se roztírají, hydratují tělo, hnedka se do té pokožky vsáknou, takže to je určitě super a mají spoustu různých parfemací. Balea sprchová pěna Sweet Cake byla nějaká limitka, toto já jsem dostala k narozeninám v létě. Výrobek byl teda veganský, s vůní jahod a cheesecakeů, vůně byla opravdu nádherná, já jsem si to s tou pěnou užívala, protože to zase bylo takový oživení do té koupele, nebyl to nudný sprchový gel. A tato pěna právě taky byla super, že když jste si to nanesli, tak byla ta pěna bohatá, i hodně dlouho to teda vydrželo. No a dali jste si to na tělo, krásně jste vonili, takže to byl skvělý výrobek. Antiperspirant od Nivea na bílý a černý oblečení nedělal vůbec žádný fleky, mně se líbilo, že ani nedusil, takže to bylo super, byl teda bez alkoholu. Co můžu taky potvrdit, tak když jste si i poholení dali, protože právě je tady napsaný, že toto je antiperspirant vhodný poholení, tak ta pokožka nebyla podrážená, takže to je úplně skvělý, toto si koupím asi znovu. Dopotřebovala jsem i vůni Posies The Secret, toto byla vůně z Oriflame. A tato vůně byla velmi taková jemná, ideální právě teďka na podzim, protože já jsem ji dostala v únoru k svátku, takže v ty chladný dny jsem ji ještě používala, potom přes léto jsem ji nepoužívala a teď jsem ji teda dopotřebovala na podzim. S tím, že ta vůně byla taková lehce hřejivá a zároveň cítili jste ji ze sebe, ale jak je lehká, tak vůbec podle mě třeba nebude nebo neotravovala moje okolí. Že to byla taková vůně, jednoduše víte, někdy se navoníte a někdo to třeba zase nemá rád, že jste tak převonění. A tato vůně jenom jako podtrhla vás, víte, jak já ty vůně miluju. Takže tohle bylo fajn. Co jsem si teď taky úplně zamilovala, jsou různý tady ty difuzérky. Já jsem tady ten difuzér koupila v DMku, určitě vám dohledám odkaz, pokud teda dohledám. A byla to úplně nádherná vůně a pokaždý, když jsem do toho pokoje přišla, tak to krásně vonělo. Takže já se úplně těším, až si do nového bytu pořídím spoustu tady těch voňaveček. Jak říkám, polepšila jsem se v těch peelingách, takže jsem dopotřebovala i tady ten peeling od L'Oréalu. Ten byl báječný. Úplně dokonale voněl, že byste se najedli. A byl to teda takový peeling, který měl jemný zrníčka. Já jsem ho používala vždycky asi tak dvakrát týdně, předtím, než jsem si dala masku a moc mi to vyhovovalo na té pleti. Ještě upřímně zdaleka nekončíme, myslím, že teďka za sebou máme tak 2/3 a ještě teda poslední třetinu tady máme. Takže mám zde spotřebované tamponky z DMK, tady ty mám ráda, kupuju si je opakovaně, takže ty mi dělají skvělou službu. Potom taky opakovaně tady mám Sexy Bouquet, jahoda a meruňka, antiperspirant,
nádherně voní, ochrání před zápachem, takže je skvělý. Tento Balea regenerační balzám měl ty vlasy vyživit. Upřímně mě to nestačilo, pro mě to bylo hodně slabý. Možná je to i určený třeba pro jemnější vlasy, než mám já, protože já mám vlasů hodně, potřebuju hodně výživy a toto mi nestačilo. Neobsahovalo to silikony a byl tam olej z květů růže pro jednodušší rozčesávání a s antistatickým komplexem. No, takže balzám zajímavý, kdo máte třeba jemný vlasy, mrkněte potom, ale pro moje husté vlasy to bylo málo. Potřebovala jsem i tady ten čistící gel, to byl čistící gel, který obsahoval uhlí od značky La Canopée, já jsem ho měla jednou v boxu a byl to jednoduše fajn gel, já jsem ráda, že jsem to spotřebovala taky, protože já jsem na ty gely docela lenoch, ale toto jsem si fakt řekla, že musím spoustu věcí dodělat, abych to sebou netahala, takže spotřebováno. Já jsem si na začátku roku kupovala kalendář, kde byly vzorečky od Nux. A byly tam teda různé výrobky a toto byl odličovací gel, který byl teda na make-up. Upřímně nevím, jestli byl určený i na oči, ale jako, že to je odličovač, tak předpokládám, že třeba ano. Takže já jsem si ten odličovač dala na oči a to byla totální katastrofa, protože opravdu hodně na těch očích štípal. Úplně jsem cítila, jak ty oči hoří, i ta pokožka kolem. Ono to odlíčilo, když jsem to na to oko dala, ale totálně to štípalo, takže já jsem to pak používala jenom na pleť, kde mě to teda nevadilo, ale toto bych v plném balení absolutně nechtěla. Mám tady dvě rtěnky a upřímně toto je moje první rtěnka. A je to rtěnka v odstínu Forever Pink, je z Avonu a opravdu už je tam jenom takový žďobínek, takže už to teďka vyhodím. Tu rtěnku mám moc ráda, byl to takový hezký odstín, kdykoliv kamkoliv jste šli a jenom jste chtěli ten make-up tak trošku doladit, osvěžit, tak jste si dali tady tu barvu. Už ani nevím, jestli se prodává, ale obecně rtěnky z Avonu mám teda moc ráda. A potom tady mám ještě rtěnku od Dermacolu dvoufázovou, upřímně ještě není úplně spotřebovaná, jenomže mě to začalo dělat to, že na začátku ta rtěnka opravdu hodně vydržela třeba i jídlo. Dali jste si prvně tu barevnou část, potom tu bílou část, samozřejmě když jste to třeba nenechali pořádně zaschnout na těch rtech, nebo jste si mysleli, že už to zaschlí je a dali jste do toho ten kartáček, dali jste si ho na rty, tak se to pak samozřejmě takhle zašpinilo. A čím díl jsem tu rtěnku měla, tak mi přišla, že víc jako žmoukovala. Odstín to byl nádherný. Já když jsem se s tím naličila, tak jsem si připadala fakt krásně. Ale musím říct, že mi právě vadilo, že to tak jako žmoukovalo nebo nevydrželo to úplně celý den. Pokud jste jedli, tak třeba se to hodně ojídalo ze středu rtu. A nejhorší bylo, pokud jste si to pak chtěli doplnit. Tak když jste si to doplnili, tak tam byla vidět ta vrstva a více to samozřejmě žmolkovalo a odličit se to dalo jedině dvoufázovým odličovačem, takže pokud byste si to chtěli během dne upravit, tak ano, ale zase byste si to rozmazali po celé té tváři. Takže ve své době jsem s tím byla spokojená, ale už to teda nepotřebuju doma. Dopotřebovala jsem i tady tu černou masku z Avonu, to byla maska, která když jste si ji nanesli, byla černá, potom postupem zasychala a viděli jste třeba ty mastné místa, jak se čistí. Tady s tou maskou jsem byla opravdu hodně spokojená, hloubkově vyčistila, akorát pak i hodně vysušovala, takže určitě bylo potřeba se namazat krémem. Dopotřebovala jsem tři masky na obličej. Tady ta maska byla Vital, pleťová maska látková s arganovým olejem, kyselinou hyaluronovou a provitamínem B5 pro zralou pleť. Tato maska se mně hodně líbila, byla i taková totálně příjemná na té pleti, trošku chladivá, takže já když jsem měla tento týden těžký den v práci, tak jsem přišla, lehla jsem si a úplně jsem s tou maskou usnula, jenom jsem ji pak sundala, částečky trošku zapracovala do pleti a opravdu tohle mé pleti hodně prospělo. Za to tady ta Balea pleťová maska látková květinový sen. Tak ta sice byla zábavná, protože měla ten květinový potisk, ale moc nehydratovala. Nehydratovala tolik, kolik bych teďka v létě potřebovala, takže to bych si asi opakovaně nekoupila.
A potom od kamarádky jsem dostala tady tu jahodovou oživující pleťovou masku s hyaluronem a extra... Aha, tak malinovou, jo. Tak to je maska teda malinová. A tato maska se jednak může použít přes noc, ale já jsem ji použila přes den. A bylo to tak, že to byl takový gelíček, který jste si teda dali na pleť a potom ty zbytky jste měli otřít vatovým tamponkem. Mě potěšilo, že když to byla gelová struktura, tak se to tím tamponkem hezky setřelo, že jsem to vůbec nemazala ze strany na stranu, hezky to vonělo a myslím si, že ta pleť i teďka vypadá krásně, takže já moc ráda mám masky, to přece víte. Mám tu poslední 4 produkty, mám tu exfoliační gel, taky od značky NUX. Toto naopak by mě ve velkém balení i potěšilo, protože to byl peeling, který hezky tu pleť vyčistil, připravil ji na masku a mělo to i takový částečky bylinkový, takže to mi bylo hodně příjemný, navíc to krásně vonělo. Potom už tady mám v totálně děsným stavu Astrid balzám na rty jelení lůj, tento maxi, ten já mám moc ráda, přijde mi, že rty úplně nejvíc hydratuje, za 40 korun dostanete tu největší hydrataci, co podle mě aktuálně na trhu je. Pak jsem spotřebovala tady toto pero na rty, který jednou bylo v boxu, jinak mimochodem teďka byl znova DM box a tam bylo tady to pero znovu. Je to mandlový pero, který já jsem vždycky si tady tím štětečkem nanášela na nehty a kolem nehtů. Jakože když jsem třeba v práci něco vyřizovala, tak jsem si to takhle potřela, tak to jsem si vzala do práce, abych na to myslela, ale není to určitě něco, co bych potřebovala. A co teda vyhazuju úplně plný, je tady ten intenzivně zdokonalující krém na oči a rty. Pro mě ten krém má hodně hustou texturu, takže já když bych to na ty oči chtěla nanést, tak buď budu spát s totálně jako vrstvou kolem očí, jenomže bych to tam naťupala, ale měla tam úplně tu vrstvu. A nebo když bych to zase rozmazávala, tak bych hodně trápila tu pokožku kolem těch očí, takže toto já vyhazuju, protože si představuju oční krém jako nějaký lehký, kde to jenom naťupu, a nebudu muset tu pokožku teda nějak namáhat. Takže určitě mi dejte tip na nějaký oční krém, který je lehký, se kterým se krásně pracuje, který vás neštípe v očích a po kterým třeba vidíte nějaký výsledky. Nemusíte vidět, jo, že jste omládli jako o 20 let, ale jestli je to oční okolí projasněný, takže určitě budu ráda za jakýkoliv tipy od vás. Jsme u konce. Jsem zvědavá, jak toto video bude dlouhý. Já doufám, že to video se vám líbilo, že jste se dozvěděli zase spoustu zajímavých informací. Určitě budu ráda za jakýkoliv komentář, který mi necháte pod videem a mějte se moc báječně. Pa!